přátelé, my jsme tady České televize, máme tady jednoho zpěváka, ten nám řekne nějakou basničku, můžete nám to říct? Na to neži most, pojít, aby jak bolest. Prosím vás, neviděli jste tady na těch srstky? Jo, punktnická punktnická. Počkejte chvilku, já ho volám. Já ho zavolám. Dobrý den, tak milí přátelé, tady je Zdeněk z Česovska. Tak máme tady roztomilý zvířátko, jmenuje se Hafan a je z blízkého okolí Černovic a je roztomilý, hlebučkej. Jestli ho nechcete, co říkáte, pane, chtěl byste ho? Chcete mě? Nechcete. Mě? Tak víš, tak se mějte, jo, a další video bude za 14 dní. Ahoj, mazíčku, jo, a tady je pěnek, tatka, na chale.